Tak tady ševelili vrabci na střeše, že prý vy jste dorazili jako pár. Je to pravda? Kde jsou ty vrabci? Tady všude kole, všude. Já bych tomu řekl jediný, lepší vrabec v hrsti, než holub na střeše. No, my jsme přijeli jedním autem, ano, a hodně času spolu se Šárkou trávíme. Takhle bych to pojmenoval. Hodně i volného času? Ano, převážně volný čas. Takže ano, jedním autem Šárka řídila. Já jsem byl jako spolujezdec. Takže Šárka řídila, takže v tom případě necháváte ženu za volantem úplně v pohodě. Jste v klidu s tím. Řídí dobře Šárka. Naprosto vůbec se nebojím. Klidně zavřu oči a pochrupnu si. To je pro mě větší odměna. Jako když usne vedle mě v autě, tak jako se cítím důležitě, že mi důvěřuje. Nicméně vy spolu vlastně hrajete, že jo, i v divadle. Jaký to pro vás vlastně je být spolu na jevišti a vlastně i v soukromí? Je to skvělý, je to takový jako vzrušující, že třeba když se potom jako převlíkneme do těch kostýmů, tak to má zase takovou jako zvláštní atmosféru a potom, když to zase ze sebe sundáme a jdeme si dát jedno pivo po představení a že vzpomínáme na ty zážitky z toho představení, tak je to jako prima. No, ta moje role je premiér v té komedii Prezidenti a Šárka tam hraje moji milenku, jako taky političku, jako milenku, ale to, jako partnerku vlastně, nebo to, jak to říct, já to je jedno vlastně. No. Tak jsme si jenom řekli, že to budeme studovat doma, že si uděláme domácí úkol, takže proto to na jeviště působí tak bezvadně. A takže vlastně to bylo na jevišti poprvé, kdy to mezi váma začalo jiskřit, nebo už to bylo dříve? No, až na tom zkoušení. Až potom. My se známe 18 let, viď? No, 18, 19, tak nějak. No, už dlouho jsme jako kamarádi, víme o sobě, ale ty první jiskry tady přeskočily až na zkoušení, nebo vlastně těsně před premiérou té komedie Prezidenti. Tak to bylo. A čím si vás Šárka získala? A naopak? Dobře vypadá, to je, co tam můžu říct ještě, jakože to je pro mě taky důležitý, že jí to sluší. A taky má něco v hlavě. Má smysl pro humor, je sociálně inteligentní, má přehled, hlavní města taky občas dá jako dohromady, je to prostě a dobře řídí. Šárko, já si nebudu tak vtipná jako Peťa, ale Peťa je prostě strašně fajn člověk. Já mám fakt strašně ráda. Ne, jako můžu se na Peťu jako ve všem spolehnout, je s ním sranda. A je to prostě, já nevím, no, hodně věcí. To bych tady musela být do zítřka. Petře, vy máte dceru, Aničku. Už se Šárkou seznámila? Jo, holky už se seznámily a rozuměj si. Oni jsou podobně starý. To je blbost, ne? Aniž se 13,5. Ale myslím, že si rozumíte si, viď? Jako máte si co říct s Aničkou. Hmm. Jo, určitě. Anička je strašně hodná holka a už jsem v takovém stádiu, že když nějaký čas nevidím, tak už se mi po ní stejská a těším se na ní. Takže vidím, že bejt vlastně ze dne na den maceškou je prima. No tak já jsem ráda, že Anička možná nějakým způsobem třeba důvěřuje, že se máme rádi, že se obejmeme, že si máme co říct. A pro mě je i důležitý, aby Péťa byl jako spokojený, Anička byla spokojená, aby jsme byli jako parťáci, jako kamarádi. Je to třeba možná i tím, že nemáte zatím vlastního potomka, tak si můžete aspoň takhle kompenzovat nějaký mateřský pudy? Tak jako já se o Aničku ráda postarám samozřejmě, cítím za ní zodpovědnost, když jsem jí na blízku, ale nechci si hrát na něco, co nejsem, to určitě jako kompenzovat si, já na Aničce určitě nic nechci. Pro mě je důležité, aby se mnou cítila fajn. A co společná dovolená? Plánujete něco na léto třeba i s Aničkou takhle ve třech? Já budu mít pracovní léto, čeká mě skoro 20 představení Noc na Kalštejně, na Kačině, na Konopišti a na Mělníku. Pak budu zkoušet muzikál Novej Troja, s Lokomotivou mám několik vystoupení, já se nikam nedostanu, jako k moři vůbec absolutně ne, takže ve volném čase budeme společně dělat to, co nám jde nejvíc, to znamená kolo, plavání, tenis, badminton, šipky, kulečník a bowling a ping-pong. Šárko, tebe taky čekají
pracovní prázdniny? Já tady to leto budu mít jako docela volný, ale nejvíc to bude jakoby ve znamení, když už teda pracovně, tak to budou právě přípravy na koncert PS Iveta.